Na začátku bohoslužby jsme četli text o tom, že třetího dne od ukřižování ženy šly do hrobky, aby dokončili pohřební rituál, ale tělo nenašli. Namísto toho uslyšeli tu nejlepší zprávu všech dob. Není tady, je vzkříšen. Proč hledáte živého mezi mrtvými? Velikonoce jsou nejdůležitější křesťanské svátky během kterých oslavujeme Ježíšovu smrt na kříži a především jeho vzkříšení z mrtvých. Jeho ranami jsme uzdraveni, jeho smrtí vykoupeni, jeho vzkříšením pozvání k novému životu. Letošní velikonoce jsme začali na kopci v Lukášově Evangeliu a nyní budeme pokračovat v setkávání se vzkříšeným. Podíváme se kousek za Jeruzalém. Budou tam dva učedníci, který jdou pryč na jejich cestě potkáme záhadného pocestného a uvidíme, jak Bůh narušováním řádu přináší novou naději. Podíváme se na to, jak celá Bible ukazuje na Ježíše a jak se dává poznávat svým následovníkům. A podíváme se na to, jak to dopadne s těmi dvěma a na to, co s nima máme společného. Takže já s váma přečtu Lukáše 24, 13 až 35. A hle, téhož dne šli dva z nich do vesnice jménem Emaus, Zdálené 160 stadí od Jeruzaléma. Rozmouvali spolu o tom všem, co se přihodilo. A stalo se tak, jak spolu rozmouvali a probírali to, že se k ním přiblížil sám Ježíš a šel s nimi. Ale jejich oči byly drženy, takže ho nepoznali. Řekli mu, o jakých věcech to spolu cestou rozmouváte. I zůstali stát za zasmušilí. Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi snad jediný, kdo pobývá v Jeruzalémě a nedozvěděl se, co se v něm v těchto dnech stalo. I řekli jim, co to je. Oni mu řekli, to s Ježíšem Nazareckým, který byl muž, prorok, mocný v činu i slově před Bohem i především lidem. I jako velekněží i naši vládci vydali k odsouzení na smrt a ukřižovali ho. My jsme však doufali, že on je ten, který má vykoupit Izrael. Ale přesto všechno je to už třetí den od toho, kdy se to stalo. Některé z našich žen nás však ohromily. Byly z rána u hrobky a když nenalezli jeho tělo, přišli a říkali, že měli dokonce vidění andělů, kteří říkali, že je živ. A někteří z těch, kteří byli s námi, odešli k hrobce a nalezli vše tak, jak řekli i ženy, jeho však nespatřili. A on jim řekl, o nerozumní a spozdilého srdce, abyste věřili všemu, co, co mluvili proroci. Což to neměl Kristus vytrpět a vyjít do své slávy? A začal od Mojžíše od všech proroků a vysvětlili jim ve všech písmech to, co o něm bylo napsáno. Přiblížili se k vesnici, kam šli a on si počínal, jako by chtěl jít dál. Oni však na něho naléhali se slovy zůstaň s námi, neboť se připozdívá a den se již nachýlil. I vystoupil, aby s nimi zůstal. A stalo se, že když s nimi zaujal místo u stolu, že vzal chléb, požehnal, rozlomil a podával jim. V tom se jim otevřeli oči a poznali ho, ale on se pro ně stal neviditelným. A řekli si spolu, což v nás v srdce nehořilo, když nám na cestě mluvil a otevírala nám písma? A v tu hodinu vstali a vrátili se do Jeruzaléma a nalezli schromážděných těch jedenáct i ty, kteří byli s nimi. A tím říkali, že pán skutečně byl probuzen z mrtvých a ukázal se Šimonovi. A oni vypravovali, co se jim stalo na cestě, a jak si jim dal poznat přilámaní chleba? Trošku delší, ale zároveň jeden z nejdůležitějších textů Bible, protože odhaluje samotnou podstatu křesťanské zvěsti. Mesiáš musí trpět za nás, musí být zabit a musí vstát z mrtvých. A v Kristu to skutečně udělal. Na tom stojí a padá naše víra. A jak už jsem říkal, když odejmeme Vánoce, tak přijdeme o dvě kapitoly. Když odejmeme Velikonoce, tak přijdeme o všechno. Přijdeme o celé Lukášovo evangelium, o Ježíše, o odpuštění hříchů, přijdeme o naději a o celý nový zákon. Dva učeníci, kteří se vrací do Emaus, nepochopili význam největší události v dějinách lidstva, protože se příliš soustředili na své vlastní zklamání a problémy. Dokonce ani nepoznal, že vedle nich Ježíš. Kromě toho šli nesprávným směrem. Vzdalovali se od schromáždění ostatních v Kdy Když začneme příliš přemýšlet nad svými problémy, svými nenaplněnými nadějmi a zmařenými plány, tak pravděpodobně Ježíše mineme. Oddálíme se od poslání, které nalezáme v obecenství s ostatními věřícími. Pouze když ve svém středu hledáme Ježíše, tak budeme moci zakoušet moc a pomoc, kterou Ježíš může poskytnout. Lukáš dělá střih a mění scénu. Nejdřív mluví o ženách, co našli prázdnou hrobku, co měli vidění andělů. A najednou jsme na nějaké cestě, kousek za Jeruzalémem, jsou tam nějací dva učedníci a jdou na cestě do Emaus. A to jméno ve mně vždycky evokuje, že to vůbec není daleko. A když se řekne Emauzy, tak si představím klášter pod a vzpomenu si, že to mám prakticky za barákem. A není to ani tak daleko pro učedníky, protože Emauzy jsou prý nějakých 11,5 kilometrů, což je těch 160 stadí od Jeruzaléma. Vzdálenost, co se dá ujít za dvě hodiny. Lukáš nás bere za dvěma učedníky kteří jsou natolik zabraní do svého rozhovoru o tom, co se stalo v Jeruzalémě, že si ani nevšimli, že se k ním připojil sám Ježíš. Lukáš nám ukazuje dva učedníky, možná proto, aby nám potvrdil, že to, co řeknou, platí, protože podle Možíšova zákona potřebujete aspoň dva učedníky, aby to bylo legální svědectví. A možná proto, že aby si mohli povídat, tak musí být aspoň dva. Jejich odchod z města při první příležitosti po skončení soboty naznačuje, že tomu Ježíšovu společenství učeníků hrozí rozpad. Protože oni jsou zdrcení, oni jsou zklamaní, oni viděli popravu svého mistra a to, co začíná jako cesta zoufalství těch dvou, kteří už prostě zabalili kufry a šli z Jeruzaléma pryč, tak končí cestou radosti, která vede zpátky do Jeruzaléma zpátky do setkání všech, všech jeho učedníků. A v tom textu je to strašně moc, ale já dneska se chci zaměřit jenom na pár věcí a totiž především na to, že Ježíš narušováním řádů se vlamuje do našich životů, aby nám mohl přinést naději a život. Že Ježíše jde poznat jedině díky boží milosti, že Ježíš je ten, na koho ukazuje celá Bible, a že setkání s ním mění úplně všechno. Nyní se dopustím těžké genderové stereotypizace a dovolím si jednu ilustraci. Uh, jako lidi, ale především jako chlapi, máme rádi řád. Totiž uh, nemluvím o tom, že většinou nejsme schopni řád vytvořit a už vůbec neudržet, ale jako muži máme rádi řád, když všechno funguje jak na drátkách, když všechno je tak, jak má, když se můžeme posadit do křesla, dát si nohy na stůl a mnout si ruce, jak všechno funguje tak, jak, tak, jak má být. A pak si říkáme, jak jsme skvěli, jak jsme to skvěle zařídili, naplánovali a vykonali a teď už můžeme jenom sedět a cucat to pivo a koukat na fotbal a podobně. Jenže tady ten řád má i svojí temnou stránku a to je přesně tady ta pohodička. Je to jeho neměnost. Řád má pohodičku, protože vlastně vás nepřekvapí ničím novým. Všechno jde v předem zajetých kolejích a to nás vede k pasivitě pozorovatelů na místo aktivitě těch, kdo přemáhají chaos. Neměnost vede k pasivitě, k zastavení, k ustrnutí, k postupnému vyhnívání až ke smrti. Ježíš nás ale tady z té pohodičky chce vytrhnout, vlámat se do našich životů a naplnit nadějí a svou životodárnou přítomností. Řád znamená, že všechno je tak, jak má být, že všechno zůstane tak, jak to bylo a že všechno má svůj předem, předem daný běh věcí. A právě to vidím na cestě těch dvou učeníků z Jeruzaléma do Emaus. Učeníci odcházejí z místa, kde Ježíš zachránil svět. Jdou zpátky ke svým starým životům, kde všechno je tak, jak má být. Jdou vstříc z řádu, který znají, protože o událostech Ježíšova ukřižování pouze mluví, nebo tím zatím nebylo dáno, aby pochopili, co se stalo. Jejich řád věcí říká, že se spletli, že Ježíš je mrtvý, že jejich naděje byly zklamané a tak zažívají smutek a zklamání a vrací se do svých domovů a ke svým pracem. Ježíš narušuje jejich beznaděj a jejich zklamané ambice. A oni doufali, že je to mesiáš. My jsme doufali, že on je ten, kdo zachrání Izrael. A vlamuje se do jejich rozhovorů, aby jim mohl zvěstovat nadějnější pohled na jeruzalemské události. Bůh narušuje naší statickou neměnou rutinu, aby do ní mohl přinést život a naději. A právě tady tím narušováním toho, usedavého řádu věcí, který má tendenci ustrnout, zastavit se a počkat až do smrti, tak Bůh narušuje ten běžný řád svými zásahy, aby mohl přinést život a svou přítomnost do životů těch, kdo mu životy víru otevřou. Běžný řád věcí říká, že chaos přejde v rozklad a smrt. Ale Bůh ho narušil tím, že řekl, budiš světlo, budiš země, budiš zvířata, budiš člověk a stalo se něco krásného a vzniknul život. Běžný řád věcí říká, že pokud jste národem otroků, tak to máte blbý a nikam se nepohnete a postupně vymřete na těžkou práci. Jenže Bůh tady ten řád věcí narušil, když řekl Mojžíšovi, vyvěď můj lid Egypta. Běžný řád věcí říká, že nemoc vede ke smrti, ale Bůh ho v Ježíši nerušuje tím, že říká slepému, staň se ti podle tvojí víry a Bartimeus vidí. Řekne chromému, vstaň, zveni svoje lehátko a běž domů a chromí chodí. Ježíš říká, dí tvá víra tě uzdravila. Běžný řád věcí říká, že když někdo umře, tak zůstane v hrobu. Ale Ježíš i tady ten řád věcí narušuje. Jako předobraz říká, Lazare, pojď ven, a na Velikonoce se on sám stává tím, kdo z hrobu vystupuje. Dnes oslavujeme to nejlepší narušení přirozeného řádu věcí, který říká, že umučený, popravený a pohřbený člověk musí zůstat v hrobce. Bůh narušuje běžný řád svými zásahy, aby mohl přinést život, naději a novou přítomnost do životů těch, kdo mu je vírou otevřou. Ráno nás Krt povzbuzoval k tomu, aby jsme běželi k Ježíši, ať se děje, co chce. Já k tomu dodám s vírou, že on může narušit i náš řád věcí a vlámat se i do našeho bytí a naplnit nás životem, nadějí a svou životodárnou přítomností. Když se Ježíš připojuje do rozhovoru učedníků, tak jejich oči byly drženy, aby ho nepoznali. Tady v té větě je použito sloveso v pasivní formě, a to v Bibli častokrát odkazuje na boží aktivitu. A proto se tady těm slovesům říká pasivum divínům, božské pasivum, Protože uh, můžeme si do toho vložit slovo Bůh. Jejich oči byly Bohem drženy, aby je nemohli poznat. Stejně tak je o pár věšů dál použít pasivní tvar toho, že jim oči byly Bohem otevřeny. Bohem zavřené i otevřené oči jsou zvěstí o tom, že to skutečné prozření a poznání Ježíše je jedině a jedině darem boží milosti. S oblibou o duchovní práci říkám, že ta nejdůležitější část Bohu díky není na nás. To je na boží milosti. Na nás je ta část práce se svědectvím, na nás je ta část práce s přípravama. Ale to, jestli ten, komu svědčíme a komu sloužíme, skutečně zahledne Ježíše, ať už za našimi slovy, za našimi činy nebo za vším, co děláme, tak to už je jedině a jedině darem Boží milosti. Neschopnost poznat vzkříšeného Ježíše, stejně tak schopnost jeho poznání, souvisí se samotným Bohem. On totiž není vnímatelný a dosažitelný lidskýma očima. Přístup k jeho přítomnosti a identitě je udělován samotným Bohem a čistě z jeho milosti. Není v našich silách způsobit, aby kdokoliv poznal Ježíše. Můžeme spoustu lidí přeargumentovat, ale to skončí tím, že si řeknou, no tak umí mluvit líp než já. Bez boží milosti tak Ježíše neuvidí, Můžeme udělat celou řadu dobrých skutků, přinést řadu modlitev, vysvětlit celou Bibli, ale bez Boží milosti to člověka neobrátí. To, že někdo za našimi slovy a činy zagledne Ježíše, uvěří a pozná ho, tak je darem Boží milosti. Bez Boží milosti nám může hořet srdce, můžeme chápat písma, ale bez Jeho milosti je nám to úplně k ničemu. Dobrá zpráva pro ty dva učedníky a stejně tak i pro nás. Je především to, že Ježíš za náma přichází, protože se nám chce dát poznat. On přichází za učedníky, protože si jim chce dát poznat. Až nás zabráne do našich věcí, vyruší nějaký pocestný nebo nějaký zahradník, tak buďme otevření i možnosti, že je to možná sám Ježíš. A tady to bylo nějaký záhadný pocestný, co se vlámalo do rozhovoru dvou učedníků. A nakonec oni za jeho slovy poznali samotného Ježíše. Stejně tak truchlící Marie, která šla dokončit pohřebě, pohřeb v Jarově ve 20. kapitole, naruší nějaký zahradník a ona pozná samotného Ježíše. Na otázce, kdo je Ježíš, totiž stojí a padá naše křesťanství. Ta určuje to, jak moc budeme poslouchat jeho slova, jak velkou váhu jeho slovům dáme a jak moc na nich bude záležet. Když se Ježíš připlil ke dvěma zdrceným učedníkům, kteří diskutovali o tom, co se stalo v Jeruzalémě, tak nejdřív je nechal převyprávět jejich verzi. Ty to nevíš, no to byl nějaký Ježíš z Nazareta, to byl mocný prorok. On dobře mluvil, on dělal veliké věci, ale oni ho zabili. Už je to tři dny a pořád, pořád, pořád jako jsme ho nepotkali nikde. Hrobka je sice prázdná, ženy sice mluvily o vzkříšení, ale už je to tři dny, tak přece musí být mrtvý. Jejich naděje přišla v Niveč. My jsme doufali, že on vykoupí Izrael, ale to se nestalo. Sice slyšeli o vzkříšení, ale nijak mu nevěnovali pozornost. Nikdo to nečekal. A právě teď ke slovu přichází Ježíš. Začíná s voláním čehosi o tupé hmotě a plochém čele. Vy nechápaví, vy z srdce. Mimochodem celý Markovo evangelium se přezdívá evangelium plochého čela, protože ti učeníci to neané ne pochopit. A stejně tak začíná Ježíš tady. O, vy nerozumní, doslova hloupí a z pozdělého srdce. A vezme to s nima hezky od začátku. Začal od Mojžíše, od všech proroků a vysvětlil jim ve všech písmech to, co o něm bylo napsáno. Mojžíš a proroci, to je zkrátka pro celou Bibli. Mojžíš, tedy Tóra, proroci, tedy střední část Bible, a žalmy nebo spisy, závěrečná část Jevryjské Bible. Jsou to tři části Starého zákona: Tóra, proroci, spisy. A Lukáš k tomu dodává ještě slova, kdyby nám to náhodou nedošlo, jako těm učedníkům, tak říká ve všech písmech, tedy v celé Bibli. Celá Bible ukazuje na Ježíše. Když apoštol Pavel psal dopis do Korintu, tak kladl důraz na to, že Kristova smrt a vzkříšení jsou naplnění písem, že jsou naplněním celé Bible. Pavel píše, předal jsem vám především to, co jsem také sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, byl pohřben a třetího dne byl skříšen podle písmem. Zvěl se Kéfovi a potom dvanácti. Tady to je věrohodné svědectví. Pak tam mluví ještě o tom, že se zjevil pětseti dalším učeníkům a pokud nevěříte Pavlovi, tak se jich běžte zeptat. Mohli bychom tu strávit následující minimálně tři hodiny, uh, aspoň s běžnou analýzou 351 střezákonných proroctví o Kristu, které, z který zákon obsahuje a který Ježíš naplnil. Já chci ale zmínit jenom tři hlavní. Všechny texty s pohledem na Ježíše totiž dávají smysl. Ať vezmete jakýkoliv text z Bible a díváte se přitom na Ježíše, tak to najednou do sebe začíná zapadat, protože on je tím středobodem, tím úhelným kamenem, na kterým celá ta Bible stojí. On je základem a tudíž hlavní texty Tory proroků i spisů, který zaslibují Mesiáše, tak ukazují na Ježíše. A profesor Jan Heller napsal krásnou knížku Tři světkové, kde právě začíná Pavlovým citátem. On zemřel podle písem, byl pohřeben podle písem a byl vzkříšen podle písem. A pak ukazuje, a jaký, že to byly písma. No tak hlavní text Tory je Exodus 12. Ten zvěstí o tom, že Velikonoční beránek svou obětí zachraňuje životy. Že všichni, kdo uvěří zvěstě o něm a jednají podle ní, jsou ušetřeni desáté egyptské rány. Že smrt nad nimi nemá moc. Žám 22 je voláním opuštěného a zavrženého, který trpí v hodině smrti přesto ale vzdává chválu hospodinu a přesto volá k hospodinu a chválí ho. Vyvyšuje Boha nad svou situací. A třetí text, hlavní text proroků, tak je Izáš 53, který je obrazem trpícího služebníka, skrze jehož utrpení přichází k druhým uzdravení. Ježíš těm dvěma učeníkům ukazuje, že všechny tyhle tři a všechny další texty jsou o něm že jeho utrpení a smrt nebyly selháním, ale vyvrcholením služby boží záchrany člověka. Jako křesťané věříme, že Ježíš je tím středobodem, ke kterému ubíhá celá Bible. Celý starý zákon, když čtete, tak to postupně směřuje a zaostřuje si to na Ježíše. A stejně tak celý nový zákon, začíná to evangeliem, tak to, co se stalo, tak je přesně tady o Ježíši. Pak jsou skutky dějiny církve, to, jak Ježíš žije a jedná skrze svůj lid. A pak jsou Pavlovy dopisy a dopisy dalších apoštolů, jak se Bůh stará o svoji církev. A pak je kniha zjevení o tom, jak se Ježíš vrátí pro svoji církev. To, díky čemu učeníci nakonec Ježíše poznali, tak nakonec nebyl ani výklad Bible. Bylo to v okamžiku, kdy Ježíš lámal chléb, Tehdy jim z Boží milosti byly otevřeny oči a oni v tom okamžiku poznali, že ten záhadný pocestný je sám Ježíš. A on jim v tom okamžiku zmizel. To ale už nevadilo, protože se setkali se vzkříšeným a naděje se vlomila do jejich životů. Kdo si říká, že výborná paralela je v knize Skutku, když Filip jde pouští a potká etiopského dvořana, tak je tam někdo, kdo je zabraný do nějakého čtení Izajáše, je zabraný do přemýšlení o věcech. Najednou ho boží posel přiruší, zvěstuje mu Ježíše a jakmile ho pozná, tak zmizí. Z Jeruzaléma ti dva odcházeli jako zoufalí a zdrcený učeníci popraveného mistra, o kterým doufali, že by snad mohl vysvobodit Izrael. Ale dostali mnohem víc. Oni se setkali se vzkříšeným Ježíšem Mesiášem, Božím Synem, který skutečně vykoupil a nejenom Izrael, ale celý svět. A tady s tou radosnou zprávou utíkají plní naděje zpět do Jeruzaléma, aby se podělili s ostatními. Než běží do Jeruzaléma, tak se ptají sami sebe, což nám srdce nehořelo, když nám otevíral písma? Hořelo, ale jenom zapálené srdce nestačí. Pokud máme jenom zapálené srdce, tak to znamená, že jsme pro něco nadšení a že je skvělé, když nám někdo vysvětluje písma, ale to samo o sobě nás s Ježíšem neseznámí. K tomu je potřeba dotek Boží milosti, abychom kromě hořícího srdce měli i otevřené oči a otevřené uši, abychom Ježíše mohli zaglédnout a zaslechnout jeho hlas. Díky svědectví Bible máme nejenom příběh tady těch dvou učeníků, máme nejenom čtyři evangelia, ale máme zároveň taky zaslíbení naděje toho, že s Ježíšem se můžeme setkávat dodnes. Věřím, že Ježíš se chce potkat s každým jedním z nás. A že je to možný dodnes. A že v Bibli jsem taky vybral dva velký texty, které jsou mi toho zaslíbením. Izajáš Hledejte hospodina, dokud se dává najít. Volejte ho, dokud je blízko. A Matouš 7, 7 až 8. Žádejte a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Tlučte a bude vám otevřeno. Neboť každý, kdo žádá, dostává. Kdo hledá, nalézá. A tomu, kdo tluče, bude otevřeno. Častokrát je nám Ježíš mnohem blíž, než si myslíme. Možná chodí právě vedle nás. Ale my jsme tak zabraní do svých věcí, že ho nevidíme, neslyšíme, a jenom ho prostě odbědeme. Může k nám promlouvat skrz uh, slova nějakého ze svých následovníků. Může k nám promlouvat skrz proroky, může k nám promlouvat skrz Bibli. Když nám naruší náš řád, tak to není kvůli tomu, aby nás trápil, ale proto aby se vlomil do našeho života a naplnil ho nadějí, novým životem, novou životodárnou přítomností sebe samýho. Dostáváme se k otázce, kdo je Ježíš. A nebo ještě přesnějš, kdo je pro mě Ježíš. Je to jenom nějaký velký učitel? Nebo je to jenom nějaký velký prorok, co dobře mluví a dělá veliké věci? A nebo je to skutečně Mesiáš, Syn Boží, který se může a chce vlámat i do mýho života, aby ho mohl naplnit nadí, aby mohl uzdravit nějaký bolavý místo, aby mohl udělat něco novýho. Jedině on totiž může změnit naše životy od základu. Setkání s Ježíšem mění všechno. Jedině on může změnit a naplnit naše životy. A tak zakončím tím, čím jsem začal. Kristus vstal z mrtvých opravdu zůstal z mrtvých a já za sebe můžu říct svědectví, je to tak. A moje přání sobě i vám je, ať každý z vás se nějakým způsobem s Ježíšem může setkat. Ať zaslechnete jeho hlas, ať vám zahoří srdce pro písma, ale především, ať můžete taky říct, je to tak.